an expensive foreign G. Just a big dog, yeah. My Kindle came in a bag. I'll be on the side, I'll be on the way. Актора Cinecame. Michal Gajdošek. Hey, get in my way and try to block me. I'ma show aggression. Slide on your block like Danny. It's pretty damn nice. So won't you take a breath? Furla Metropolis bag za 10 000, chceš jí? Ne. Dobře, nevadí, už jsem jí prodal. Tie the balloon. Vicky really likes the balloon. To the place I can't reach. The broadcaster stopped broadcasting, but the new broadcaster have taken it up and... Myslím, že to bude vypadat moc elegantně a moc dobře a využijete to jak na tak... Ale protože prostě se nějak neříkáš, co skáče na tampy. To bych fakt dal něco. Ta výborná šecka. Indra je zadaná. Chodí s tím vaším bicákem. Teda ty si tale. Sám, stojím tady sám. Jsi poslední, co mám. And telling myself you're happier. Kámy muzicu, tajemná komnata. Katko, ty jsi to i četla. Na natáčení Chuckyho nevěsty pět. Čas jsou peníze. To fakt. Takovej náhodák. Aha, prý náhoda. Asi jsem lepší levá. Laurel. Bum, až mám místo klády v dolek. Bum, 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 dropuju výbuchy jak Černobyl. What's up you're going today? Nothing can make it. Oh, oh, oh. Když mi potřeba, to bylo super. Prostě potřeba... Ale prosím tě, kdo tam je další? Higher frequency than the sounds in Laurel. As we age, our ears are less able to hear higher frequency. Cup and one plastic cup. Make two holes in the paper cup, slightly recede. Ale jsem chtěl říct, že chcete. Jsi si měl mít vůbec... Girls on the pain and the drugs get me numb. Svůj hlas je větší, než jsem tušil, no a proto mám strach, nechci politovat, ale... Mít bude výsledný sliz tak nějak nadýchaný. Nicméně, náš mix lepidla a pěny se... Šest, devět, deset trtěnek. Jinak já i o některé ty věci budu dělat asi... ...možnost, že nepotřebuji peníze na to, aby mohli cvičit, aby ze sebou mohli něco dělat. Vyjebaný tlak na ty... Mě zapluje za kámošema do baru a oslavují, že přežili další měsíc. Ano, jestli mám dát facku, anebo pusu. Samozřejmě víc mi cash, natočím videa, natočím rap. Vážně si myslím, že tohle je fresh. Všichni mi žerete tu mojí le... Nikdy jsem si nemyslel, že budeš věřící. A ona na to, ta, která se to nechala vytadovat. To je pe...